Strana 61, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch kvádru v požadovaných jednotkách. Takže tady úloha A kvádr o délkách hran. 6 cm, 10 cm, 5 cm. No, já si tady načrtnu nějaký ten kvádr a trošku si tam přenesu ty délky. Čili tady, tady nejdelší to by mohlo být 10 cm tady, Jo, ještě já ho nemám dodělaný, už jsem tam začal přenášet, tak teďka, tak, tady 6 cm a tady 5 cm. Tak a já už vím, že S rovná se dvakrát a teďka ty jednotlivé stěny. Takže tahle ta čelní 6 x 10 plus tahle ta boční tak, to je tady to a to je tohleto. Tady ta délka pětkrát a tady ta výška je vlastně tady ta výška pětkrát šest plus a teďka ještě tady. Čili tato délka hrany je tahle, takže to je 10 krát 5. Tak. 10x5, výborně. Takže počítáme, s rovná se 2x, a teďka 60 plus 30 plus 50. Takže s rovná se, někdo jste možná rychlejší, 2 x kolik? 90, 140. s rovná se 280. Centimetrů čtverečních 280 cm čtverečních. Podíváme se na řešení. Výborně, máme to dobře. Takže já jsem si tady nejdříve a uděláme to i u toho B. Tady vám trochu pomohu, načrtnul ten kvádr přenesl jsem si tam délky, tentokrát je to všechno v decimetrech, takže dejme tomu, že tohle to je 7 decimetrů, tohle je 5 decimetrů a tady ta hrana boha 4 decimetry. Nyní si vypočítejte ten povrch kvádru, no a já s tím vám už nepomohu, protože si vypnete video a uděláte si to sami. Tak 3, 2, 1, teď. Tak a už máte vypočítáno, tak já vám ukážu řešení. Máte to správně? To jsem rád. No a podíváme se ještě tady na tu úlohu C v požadovaných jednotkách, ale pozor. Tady nejsou všude centimetry a já to mám počítat v centimetrech. Takže 10 cm, 2 decimetry převedu na centimetry, 20 cm, a ten poslední 1 cm. Takže jak by ten kvádr asi tak mohl vypadat? No to bude takováhle, takhle nějak by mohl vypadat. Tak, 20 cm, 10 cm a tady nahoře 1 cm. No a protože už máte zkušenosti, tak tohle vypočítáte také. Vypněte si video. No a kdo to už vypočítal? Tak ukážu ještě výsledek. Tak. Máte správně. Takže nyní už si myslím, že se dá o vás říct, že umíte počítat povrch kvádru.